Jen Bůh vám pošle všechno dobré a skutečně pak zažijete uzdravení. Uzdravení na vlastním těle, uzdravení i těla vašeho bližního. Vím, že si řeknete, to není tak jednoduché, protože přece cítím bolest. Vím, co mi řekl ten či onen, že ten anebo tamten už na to zemřeli a že tady není možné pomoci. Ne, přátelé, to je pouze váš nedostatek víry. Přeměňte tento nedostatek víry ve skutečnou víru. To znamená, věřte tomu, věřte v to, co potřebujete pro sebe a pro své vlastní tělo. Drazí přátelé, při této příležitosti se nechci blíže zabývat samotným slovem víra. To nejdůležitější pro vás je nejprve věřit sami v sebe a také v to, co potřebujete pro sebe a pro své vlastní tělo, ale stejně tak i pro tělo vašeho bližního. Prosit znamená modlit se, nebo když vy říkáte modlíme se, pak já říkám prosíte. Ale zde neproste člověka, nýbrž proste Boha o jeho milost, aby vás osvobodil od zlého. A když jeden nebo druhý z vašich bližních již nemůže věřit, protože tělo bližního je příliš zasaženo zlem a již nemá dostatek energie, pak je vaší povinností za něj zaskočit tím, že mu budete stát po boku a pomáhat. To je vaše povinnost, to je vaše poslání, to je vaše úloha. Pomoci svému bližnímu do té míry, aby i on mohl na vlastním těle zakusit spásu, zakusit to nejsvětější. Věřte za něj, stejně jako máte věřit za sebe, nebo tak, jak jste věřili sami za sebe, za své tělo. To jsou zkušenosti, které jste nazbírali, ale ten, kdo zažil spásu a nabyl zkušeností, skrze zlo pochopí, že zlo jej nevede k dobru, ale spíše ještě hlouběji ke zlu. A možná dokonce dospěje k poznání, že zlo, které mohl zakusit, jej vedlo přímo k satanovi osobně. Drazí přátelé, pokud jste se dosud zabývali zlem nebo neštěstím, byli jste ve spojení se zlem, ve spojení se satanem. Tím jste sloužili satanovi a on tím učinil skutečností to, v co jste věřili. I to je víra, víra satana, že bude mít moc zničit vše dobré a božské. A každý člověk je přece skutečným pravým božským stvořením. Tím, že přijal pouze zlé myšlenky a opakovaně se snažil od tohoto zla odpoutat, se sám vystavil tomuto zlu. Nakonec se mu to stalo ke škodě a byl tomuto zlu vydán na pospas. Jakmile však člověk začne věřit sám v sebe, získá sebedůvěru a víru, že dokáže znovu získat dobro pro sebe a pro své tělo. K tomu se však musí skutečně oddělit od všeho zlého a od neštěstí. Nesmí mít se zlem už nic společného, stejně jako já. Já nemám se zlem nic společného. A právě proto jsem vám na začátku řekl, že se liším od těch, kteří dosud věděli, jak se zlem zacházet a kteří se i dnes stále pokoušejí lidi od zla osvobodit. Pouhým pokusem jste nic neudělali, protože tady platí, musíte to skutečně udělat. A nyní už nesmíte být ve spojení se zlem, ale naopak musíte navázat spojení, které vás postupně povede k Bohu. Tím kráčíte cestou, kterou Bůh stvořil pro nás, pro každého živého tvora, cestou, která vede k Bohu. Neboť právě tam, drazí přátelé, tam je řád a tam je Bůh. A proto říkám, chceš-li zakusit božské, musíš o to usilovat. Když se nyní vrátím k této své malé životní moudrosti a začnu znovu od začátku, pak platí, člověk jedná podle své vůle. Tím vám dávám důkaz, že Bůh dal každému člověku vůli, podle níž má žít. Pokud člověk chce zlo a podléhá pokušením, brzy zjistí, že ho zlo a pokušení přivedly ke škodě, kterou nakonec pocítí i na svém vlastním těle. Pokud však jedná ve shodě s Boží vůlí, jak znovu zdůrazňuji, když člověk jedná podle své vůle a má spojení s Bohem, pak bude přijímat myšlenky z dobrého božského světa myšlenek. Tyto myšlenky, které jsou skutečně božími slovy, přicházejícími od Boha, z božského světa myšlenek, tak jak jej Bůh stvořil, do sebe přijme a tyto myšlenky ho následně přimějí k činu. Jak jsem již řekl, kdo žije podle vůle zla, zakusí zlo, ale kdo žije podle vůle Boží, zakusí dobro. A to, drazí přátelé, je pro vás nyní a vlastně pro celý váš život zde na zemi to nejdůležitější. Věřím, že jste mi porozuměli. A také pevně věřím a jsem o tom přesvědčen, že pokud žijete ve vůli Boží, sloužíte Bohu. A Bůh vás povede ve svém díle. Za vaši službu vám Bůh dá odměnu.
Odměnu vždy takovou, jakou si člověk svými skutky skutečně zaslouží. Čím větší dílo člověk v Božím plánu vykoná, tím větší a vznešenější bude jeho odměna. A Bůh bude vědět, jak správně povznést a pověřit ho úkoly, které má dále plnit, aby mohl dříve či později naplnit vyšší poslání. Nakonec dosáhne místa, ke kterému se podle mého názoru jedno pozemské bytí nestačí. Dosáhne cíle, ke kterému ho Bůh předurčil a skutečně se vydá cestou, kterou Kristus ukázal lidem před téměř 2000 lety. Bude následovat Krista, toho, který byl poslán Bohem naším Otcem. A to je a zůstává na věky neměnnou pravdou. Nuže, drazí přátelé, nyní vám začne svítat. Mnohé vám bude jasné a zde budete upřímní sami k sobě a řeknete: ano, teď si uvědomuji, že jsem mnohé nesprávné způsobil sobě samému, svému vlastnímu tělu, ale i svým bližním a jejich tělům. Pokud jste se nyní, milí přátelé, stali upřímnými, vím, že se vydáte také poctivou cestou. Nemůžete tuto cestu minout, protože v tomto pozemském životě máte jít přímo vpřed. Jak lidé často říkají, řekl jsem mu pravdu přímo do očí. Ano, přátelé, musíte vždy stát na straně pravdy a vždy říkat pravdu i těm, kteří ji dosud nepoznali nebo se s ní ještě nesetkali. Musíte být otevření a upřímní, tak upřímní, jak jste nyní sami k sobě i ke svým bližním. Pouze touto upřímností můžete dosáhnout toho, že inspirujete a ovlivníte i své bližní, aby vás následovali. Aby přijali dobro stejně jako vy, na základě vašich zkušeností. Když si uvědomí, že i oni mohou pochopit, co jste vy sami prožili, mohou říci: ano, jestliže se ti to stalo tak, že jsi věřil, získal tyto zkušenosti a nyní se cítíš osvobozen od neštěstí, chci tě následovat. Věřím tomu, mám pocit, že mi říkáš pravdu. A když toto řekne, mám pocit, skutečně si uvědomí pocit, kterému začíná opět věnovat pozornost. Pocit, který mu byl již dávno cizí. To, že mu tento pocit připadá cizí, je však, drazí přátelé, jasným důkazem toho, že se člověk již dávno odpojil od božského. Žil pouze v prosté víře, v domnění, že právě toto je ta pravá víra, aniž by byl o smyslu slova víra skutečně přesvědčen. Ještě něco, co je pro vás velmi důležité. Nebuďte přesvědčeni o tom, že nyní musíte nejprve důvěřovat Groeningovi a nebo věřit v Groeninga. Pokud tento pocit máte, je to dobré. Pokud jej však nemáte, není to špatné. Dám vám k tomu jednu dobrou radu. Nejprve by měl každý znovu získat sebedůvěru a věřit sám v sebe. A také v to, co je pro něj. A znovu zdůrazňuji, pro něj a jeho tělo skutečně nezbytné. Zaměřte se nyní na to, co je pro vás opravdu důležité. Groeninga úplně odložte stranou, nevšímejte si ho, protože Groening je jen jméno. A tělo, které se zde nazývá Groening, je stejně pozemsky vázané jako to vaše, jenže vy nevíte, kdo toto tělo ovládá, kdo ho vede a kdo z něj vyzařuje to, co sami na sobě, na svém vlastním těle cítíte. To je vám neznámé. Kdybych vám nyní řekl ještě více pravd, nepochopili byste je hned a také byste jim hned nemohli uvěřit. A proto, drazí přátelé, je nejdůležitější, abyste nejprve věřili sami v sebe a skutečně v to dobré, v to božské, co tolik potřebujete. Pokud nyní přejdete k tomu, že budete skutečně jednat podle dobré vůle a věnovat pozornost svému tělu, uděláte zásadní krok. Když všem svým silám a schopnostem důvěřuji, když věřím v dobro a božské, které jsem schopen přijmout a využít, pak mohu dojít k pochopení, jak důležité je věnovat pozornost svému tělu i svému duchu. Tímto způsobem se člověk otevírá pravé víře a postupně se zbavuje všeho, co ho svazuje nebo odvádí od božského. Když jsem vždy radil svým bližním, aby své tělo nezanedbávali, aby neseděli schrbeně a nepřekřižovali si ruce ani nohy, protože k tomu je Bůh nestvořil, ale aby byli otevření tomu nejcennějšímu, co mohou přijmout. Pak jsem tím myslel, že by měli sedět vzpřímeně, s volnýma rukama, připravení přijmout. A zároveň by měli mít v srdci upřímnou touhu a prosit Boha, aby jim dal to, co skutečně potřebují. Pokud nyní toto uděláte, přátelé, nebudete přijímat nic nadbytečného, ale pouze to, co vaše tělo skutečně potřebuje.
Ne něco zbytečného, ale právě to, co je pro vás nezbytné. Vždy však pouze to, co si přejete a na co se naladíte. A já doufám a přeji si, abyste se nyní nenaladili na špatný, falešný, lákavý a svůdný vysílač, který vás může oklamat sladkými slovy, ale ve skutečnosti v něm není žádná pravda. Tento vysílač nesmíte poslouchat. Místo toho však, jste-li odhodláni, můžete skutečně navázat spojení s Bohem a toto spojitost si také udržet. Na závěr vám dám malé přirovnání. Představte si telefonní přístroj. I pomocí něj můžete oslovit kohokoliv, pokud znáte číslo tohoto přístroje a vytočíte ho, nebo ho sdělíte slečně na ústředně, která spojení zprostředkuje. Získáte pak spojení s tím, s kým ho chcete mít. To je vaše vůle. To je váš záměr. Vyberte správně. Číslo, které musíte vytočit, abyste se spojili s Bohem, jste vy sami. A nyní, moji milí přátelé, si představte celé číslo. Ať už řeknu 10, nebo 100, nebo 1000, nebo 10 000, nebo 100 000 anebo milion, miliardu anebo bilion, vždy na začátku najdete jedničku. A teď si představte nulu. Ta nula jste vy. Ale nezapomeňte na tu jedničku, protože bez ní nejste nic. A nepovyšujte se, nepropadejte víře, že jste něco víc, protože pýcha předchází pád. A nikdy si, moji milí přátelé, nepředstavujte, že jste něčím, čím ve skutečnosti nejste. Bůh stojí nade vším. Musíme prosit, musíme se modlit k tomu, abychom mohli také patřit k této jednotě, k této úplnosti. A tak, jak sami sebe poznáváme a uvědomujeme si, že každý z nás je jen malé, nepatrné stvoření, tak už tím poznáváme Boha, že Bůh je nad námi, že nás vede a že je s námi v jednotě. Bůh stojí před námi, ale my ho musíme následovat, krok za krokem. To by vám mělo být jasné. Nebo když řeknu, jste článkem tohoto nekonečného, božského řetězu. A každý článek musí být silný. Pokud se jako mezičlánek oslabíte, tak ostatní články, které jsou na vás napojené, odpadnou. Tento nekonečný řetěz tak přestane být nekonečný. Proto je třeba vynaložit veškeré úsilí, aby byl tento článek znovu zpevněn a posílen. Když říkám zpevnit, znamená to, že jste v tomto pozemském životě museli zažít určité tvrdé události, které vás formovaly podobně, jako když vás zlo ukulo. A právě díky této tvrdosti můžete být znovu začleněni a propojeni s dalšími články tohoto nekonečného řetězu. Abyste opět nalezli spojení s tímto řetězem, s touto nekonečnou řetězovou linií vedenou Bohem. A pokud nyní přirovnáte jeden článek k nule, sami si potom řeknete, ano, to mi dává smysl. A je to naprostá pravda. Sami o sobě nejsme nic, protože Bůh drží tento řetěz ve své ruce. Pokud je však v řetězu slabý článek, tak se zbytek řetězu přetrhne a odpadne právě kvůli tomuto slabému článku. A tak, milí přátelé, mnoho lidí odpadlo, mnoho lidí zesláblo, mnoho lidí zatím nezískalo potřebnou sílu, protože věřili, že byli přemoženi starostmi a trápením, že život už nemohli dál snášet a jejich víra zanikla. Stali se slabými, jako slabý článek tohoto velkého řetězu. A tím pádem už tento celek nemohl být udržen ani nesen dál. A jak pravdivé to je, když jeden či druhý člověk byl zocelen a vykován skrze trápení, kterým byl léta ovládán. A nyní si uvědomil, že byl zocelen, že stojí vysoko nad vším zlem a že nyní opravdu ví, co skutečně potřebuje. Jen to dobré. A také, že znovu našel spojení s tímto nekonečným řetězem, který je veden Bohem. Znovu našel své spojení a tím i propojení s Bohem. A tak je to i zde, milí přátelé. Ten, kdo tuto zkušenost získal, kdo svému bližnímu předává pravdu, kdo jej povzbuzuje a pomáhá mu najít toto spojení, tím i svému bližnímu umožňuje najít cestu zpět k Bohu, protože sám pochopil, že právě on toto spojení s Bohem znovu nalezl. A tak budou mnohá spojení, tedy mnozí jeho bližní, moci jít za ním. Ti, kteří dnes stále hledají dobro, ale dosud ho nenašli, protože nevěděli, jak navázat spojení s Bohem. Nikdo je na tuto cestu nevedl, nikdo je k tomu nepovzbuzoval a ani oni netušili, kde tato cesta začíná, natož aby věřili, kde končí. Cesta k Bohu začíná u nás samotných.
a končí u samotného Boha. Ale jak jsem řekl, milí přátelé, tato cesta je velmi dlouhá. Já sám vám přeji jen všechno dobré. Neočekávejte ode mě nic zlého. Pokud nyní následujete dobro, pokud nyní konáte vše dobré pro sebe i pro své bližní, budete za to odměněni dobrem, budete za to odměněni Bohem. Sami pocítíte úspěch. A to je to, milí přátelé, co vám všem ze srdce přeji. Vím, že budete následovat dobro, že budete následovat Boha a že budete naplněni štěstím. Štěstím znamená veškeré dobro, které se vás osobně týká, a že budete dobro vnímat a přijímat po celou dobu svého zdejšího bytí, po celý čas svého pozemského života. A nyní na závěr, milí přátelé, aby i vy jste pochopili tuto malou životní moudrost, říkám vám, milujte život, Boha, Bůh je všude. Tímto jsem vám poskytl jeden z nejlepších důkazů, že můžete být se svým tělem tam, kde právě chcete, i když se nacházíte v malém, prostém a třeba temném pokojíku. I tam přijme vaše tělo božské poselství, protože tomu nejsou dány žádné hranice. Není nutné, abyste se svým tělem nacházeli v Německu, ne ať jste kdekoliv na této zemi, protože Bůh je všude, protože Bůh je pro nás vším a bez něj nejsme nic. Milý dobrý Bože, prosím našeho Spasitele, aby mi vždy stál po boku a zlo mi nemůže ublížit. Drazí přátelé, dnes mluvím úplně stejně jako jsem mluvil i dříve, před mnoha lety. Zůstal jsem stejným člověkem a jako takový jsem mohl na této zemi mnoho zažít. Sám jsem děti pozoroval je tehdy a i dnes a slyšel jsem, co vychází z jejich dětských úst, jak silná je jejich víra. A pak jsou tu někteří jednotlivci, několik málo dospělých, kteří na děti stále dokola naléhají. To vůbec není pravda, musíš teď brát tohle, anebo támhleto, musíš dělat tohle, anebo tamto a musíš poslouchat maminku. Samotná modlitba ti nepomůže, protože tě uzdravila maminka a nebo doktor. Nechci to zpochybňovat, protože oba v to jen věřili. Neboť léčit nemůže nikdo, ani jediný člověk. Ani já nemám schopnost uzdravovat lidi. Mým úkolem však je pomáhat lidem, říkat jim pravdu, která je jediná skutečně vede k jejich uzdravení. Musím být zcela srozumitelný. Skrze tuto mou pomoc, tím, že lidem ukazuji opravdovou cestu, která je vede k Bohu, ke všemu božskému, a tím, že tuto cestu následují a vnímají to, co jim říkám, pokud se o tom přesvědčí a jsou ochotni po této cestě kráčet, protože chtějí dobro, potřebují dobro a dobro také přijímají, tak každý z těchto lidí, stejně jako tisíce lidí před nimi, zakusí uzdravení na sobě samých a na svém vlastním těle. A to uzdravení, které mohli na svém těle prožít, je skutečnou pravdou. A stejně jako tito lidé, kteří uzdravení zažili a pravdivě o tom svědčili svým bližním, tak i jejich bližní mohli na sobě a na svém těle toto uzdravení zakusit.